odborů přivítal v části rodného statku Josefa Mašína. Dovolte mi, abych vám představil po mé levici nejprve paní Zdenku Mašínovou. Přímo vedle mě sedí pan ředitel regionálního muzea v Kolíně, pan Vladimír Ryšlink. Po levici paní Mašínové sedí architekt, projektant, člověk, který tady udělal obrovské množství práce, pan Tomáš Hradečný. A na tady stolu sedí člověk, díky kterému se v podstatě vytvořila expozice, který dělal, nechci říct kabát, ale obsah vytvořil skutečně pan Petr Blažek. Dobrý den. Já tu krátkou tiskovou konferenci, kterou máme naplánovaný na nějaký čas, neumím ji samozřejmě moderovat, což už vidíte určitě teď. Nicméně nejprve bych rád předal všem slovo, aby se vyjádřili ke dnešnímu slavnostnímu dni a poté se domnívám, pokud někdo z vás bude mít jakýkoliv dotaz, může být zodpovězen. Velmi rád bych začal a chtěl bych touto cestou poprosit paní Zdenku Mašínovou. Já moc děkuji a nemohu nic víc říct, než stále opakuju, že díky všem těm vzácným lidem, co se umůli té obrovské rodině, čili Mašínova statku, který užil po staletí a dali ho do tohoto stavu, kterým to dneska je. Slova jsou málo, abych vyjádřila svůj obrovský věk právě těmto všem, co mi v tom tolik pomohli. A mám takový dojem, že udělali velký kus práce, zvláště pro další generace. Nemá to být rodinná záležitost, ale má to být společenská, hlavně pro mladé generace. Aby pokud budou mít zájem a jednou navštívili toto místo, si uvědomili historii této země, protože náš rod, to je vlastně historie Československé republiky. Od pradávna tento rok byl velmi vlastenecký a je vlastenecký vrcholilo našim rodiči, které nám tyto pocity předalo. Já jsem tomu velmi vděčná, přestože osud byl poněkud náročný. A proto o to víc. Bohužel nemůžu než slovy poděkovat všem, co mi v tom byli tolik nápomocní. Já vám srdečně děkuju a přeji vám, abyste si nikdo z vás a vašich potomků nemuseli zopakovat to, co jsme prožili my, já, mému věku a moje rodina. Osud mé rodiny, já toho nelituju a jsem vděčná, že jsem ještě já mohla z posledních svých sil na konci svého života tuto historii tímto způsobem uzavřít. Srdečný dík.